Já vítám před kamerou trenéra domácího AZ-u, pana Danečka. Nejprve bych se chtěl zeptat, jak jste motivoval hráče před dnešním utkáním? Bylo to něčím výjimečné, nebo to bylo tak jako na každý jiný prvoligový zápas? Tak určitě to bylo stejné jako na každý zápas, akorát já myslím, že nemusíte motivovat hráče, když tady přijede lídr, který suverénně vede tu soutěž a hraje si prakticky svoji vlastní ligu, protože obsazení hráčské, které oni mají, napovídá tomu, že to bude mužstvo, které se bude jednoznačně pokoušet o to, aby se navrátili do extraligy. Dneska tady tu svoji kvalitu zase projevili, i když my jsme velkou bojovností jim dělali velké problémy, ale ti hráči prostě, když chtěli udeřit, tak udeřili a myslím si, hráli jenom to, co potřebovali a v pohodě tady vyhráli 4-2. V některých chvílích je pravda, že ty individuální kvality tam byly vidět, že jsou na různé úrovni. Já jsem se chtěl zeptat, co by si hráči měli vzít po takovémhle utkání. Přeci jenom to byl asi nejsilnější soupeř, když pominu ten přípravný zápas proti Třinci, tak to byl nejsilnější soupeř, který tady hrál. Tak co by si podle vás měli hráči jako odnést z toho utkání, z toho dnešního třeba konkrétně? Hlavně by si měli od těch hráčů, kteří tady hrají, jako je výborný, a to hlavně vzít to, jak se nikde zbytečně neženou, jak nikde nepropadávají, jak prostě nenapadají dva jednoho, jak se stáhnou každý na svoje místo a čekají ve středním pásmu na ty útoky, kde to v pohodě zachytávají. Myslím si, že pro naše hráče je to velké ponaučení, že vidí, kde vůbec ta soutěž se dá posunout, kde kvalita těch hráčů je a že nám ještě spoustu a spoustu věcí, aby jsme takhle dokonale dovedli hrát chyby, a myslím si, že někteří hráči na to ani nikdy nedosáhnou. Protože už jistou dobu je nabadáme k podobné hře, ale pořád tam převažuje ta dětská hra, kdy prostě se nechávají stahovat kotoučem a my tam propadáme a ten soupeř udělá jednoduché protiútoky a my z toho inkasujeme a prostě nebodujeme. Tak to bylo poměrně přísné hodnocení. Jak se teda dá uspět proti takovému soupeři? Poslední otázka. Já si myslím, že by všechno muselo vyjít na 100% a hlavně byste musel dávat góly. Hlavně dávat góly. Takové mužstvo, jestli chcete porazit, musíte jim dát 4 nebo 5 gólů. Protože to je mužstvo, které minimálně 4 góly dá. Je schopno dát, když je to potřeba. No a s čím jdeme do dalšího utkání? Hodit to za hlavu nebo vzít si ponaučení? S čím půjdete do dalšího zápasu? Těžko teď říkat, protože máme velkou marotku. Dneska během zápasu nám odstoupili zase 3 hráči pro zranění, takže uvidíme, co ukáže čtvrtek, pátek, jak kdo se dokáže vrátit zpátky na led a nedovedou odhadnout naši sílu nebo vůbec sestavu, v jakou do Liberce pojedeme. Dobře, děkuji za rozhovor. Pardon. Díky.